G-Blue je duch, který živí DNA na této planetě lidí. A lidé zdědili jeho spícího ducha. Nyní další dva duchové jsou spojeni se G-Bluem a byli vymázány navždy. Ale teď se probudil G-Blue. Normální díva. Získaj nové dobrodružství. Aby zabránil ničení naší planety. Se svými novými nadpřirozenými schopnosti jedná se zdánlivě o snadný úkol. Ale co když tento úkol promění? Boj na zemi. Nové dobrodružství, která změní jim život. Věřím ti, Ayamaka. Co byste si vybrali? Vaši lásku? Nebo váš svět? Už brzy.